Dobrý den, vážení diváci naší kuchyně Lidlu. V dnešním receptu si společně připravíme pečenou krkovici na medu s kořenovou zeleninou. Jako první si samozřejmě nachystáme maso, protože to trvá nejdéle. Mám tady krásnou krkovici, osolím a opepřím. Nádhera, taková krkovička. Myslím, že na vepřové maso pečené v celku je krkovice rozhodně nejvhodnější. A podívejte se, jak já budu dneska postupovat. Nejprve na maso dám hrubozrnnou hořčici. Hořčice je poměrně hodně, ale jak můžete vidět, dávám ji ze všech stran. Potom přijde med. Ten samozřejmě steče, i když se budu snažit, aby zůstal na mase a smíchám ho s hořčicí. Nicméně on potom bude v tom výpeku a můžeme v průběhu pečení maso glazovat. Paráda. Malým nožem udělám do krkovice zářezy a budu na střídačku vkládat kousek česneku a potom zase snítku rozmarínu. Mám hotovo. Takhle připravené maso si přendám tady do toho skleněného pekáče. Celou marinádu samozřejmě přidám taky. Podliju vodou a přiklopím. Přiklopené maso vkládám do předehřáté trouby 180 stupňů. Nejprve hodinu s pokličkou a potom hodinu bez pokličky. Když je maso měkké, tak můžu servírovat a když ne, tak ještě trošku přidám. Zatímco se nám peče maso, připravíme si zeleninu. Podívejte se, já tady mám 3 druhy kořenové zeleniny, celer, mrkev, petržel, jsou to ty nejběžnější. A my si je upečeme jako přílohu k naší pečené krkovici. Zelenina je nakrájená na velké špalíčky, jak můžete vidět. Osolím, opepřím, olivový olej. Přidám i kousky česneku a tymián. Dobrý je také rozmarín anebo třeba šalvěj. Promíchám, přidám trochu vody, přikryju alobalem. To mám zase zkušenost, že je lepší než poklička, protože neuniká ta pára a zelenina se opravdu krásně do měka rozpeče. Zatímco maso pečeme přes 2 hodiny, tak tu zeleninu tam vkládám zhruba hodinu předtím, než bude krkovice hotová. Tak se na to podívejte, přátelé. Zeleninu máme hotovou, maso samozřejmě také. Můžeme servírovat, což je pro každého kuchaře taková odměna za vykonanou práci. I ten česnek, který jsem tam dal, tak se krásně rozpekl. Já naprosto zbožňuju pečený česnek. Nádherná příloha. Přesto všechno, že to je krkovice, která je poměrně prorostlá, tak díky tomu, že servírujeme pouze tu zeleninu, tak to bude vlastně velice lehké jídlo. Maso nám skaramelizovalo, ukrojíme si plátek nebo 2. A samozřejmě využijeme i ten výpek, o kterém jsem předtím mluvil, hořtice, med, a samozřejmě šťáva z masa, snídku petrželky a můžeme si pochutnat. Moc vám děkuji za pozornost, budu rád, když tady ten recept vyzkoušíte. Věřím, že si pochutnáte. Mějte se krásně. Kuchyně Lidlu není jenom o tom, co uvařit. V Kulinářské akademii vás naučíme i jak to uvařit. To vše najdete na našem YouTube kanálu.